Tak jste to viděli, dneska v premiéře jsme představili Biolit od Rybiček 48, naprostá pecka, hráli jsme to dokonce dvakrát a na YouTube už si to určitě na kanálu Rybiček najdete taky, takže kdo nestihl všechny detaily, stojí to za to. Ale než se rozloučíme, máme pro vás ještě jednu pozvánku, a to na takovou speciální soutěž, kdy můžete vyhrát takový auto speciální lyžiér až na rok, a to je auto, který můžete řídit od 15 let, ale potom máme ještě dalších 10 výherců, kteří ho vyhrajou na víkend. Takže pro spoustu z vás tady máme tuhle úžasnou soutěž, kdo by to nechtěl zažít a nezamachrovat si. S tím teda, že tady pro vás máme pár bojových úkolů. Takže jak na to? Za prvý, vyfotíte se právě s tímhle autem krásným s lyžiérem v Očko obýváku v Praze na Chodově. Ano, pak zjistíte, kolik stojí nejlevnější model, autolyžiér nebo mikrokár. Ano, jaký tři prvky výbavy jsou v nejdražší výbavě lyžiéru. No a potom to celý odešlete spolu s odpovědí a s fotografií pomocí formuláře na www.ligier-soutěž.cz. Jo, píše se to ligier-soutěz, to asi budete znát.cz. No a soutěž trvá do 9.8., to si snad taky člověk zapamatuje, ale to není podstatný, jděte do toho prostě co nejdřív, to je nejlepší. No a slosování proběhne právě na zmiňovaném nebo ve zmiňovaném našem obýváku na Chodově, kde vybereme jedno výherce, jak už jsme říkali, který bude mít to úžasné auto na rok, a potom teda 10 z vás ještě, který ho získají na víkend. A znovu připomínáme, tady to vidíte i napsaný takhle na té obrazovce krásný, že to auto můžete řídit už od 15 let. Takže kdyby někdo nestíhal, tak určitě podrobnosti na speciálních stránkách, které jsou přímo pro tuhle soutěž, www.ligier-soutěž.cz. No a my už se loučíme, tohle je všechno, a nezapomeňte, že protože začínají prázdniny, vlastně od příštího týdne, tak my najdeme na takovej speciální prázdninový režim a mixéry budou dopoledne, a to vždycky každý úterý od 10 do 12 hodin. No, takže to je vše. Loučíme se, mějte se krásně a ahoj. Skládejte básně.